Pojďme. Hodnotíme zápas Náchod, přední Kopanina 1-6. Vezeme si rekordní vítězství v divizi, který se asi nečekalo po té, co jsme minule s Turnovem doma prohráli. Povídej. Kdyby to někdo čekal, tak věřej, že asi blázen, tyjo, protože jako 6 gólů. Já už se ani nepamatuju, když jsme dali nějakému soupeři, ani už ani nevím přeboru, jestli jsme někomu dali vůbec 6 gólů. Už je tak daleko, takže jako dneska velká spokojenost. No. Myslím si, že naše produktivita byla jako na velmi vysoký úrovni. No. Doufejme, že Urby mu nevyschnul práh, no, že si něco nechali na další utkání, protože tohle je jen taková malá vlašovka, protože minulý týden jsme zbytečně ztratili body doma. Myslím si, že utkání minimálně nějaký bod jsme měli v minulý týden urvat, ale bohužel no, souhra nějakých náhod prostě nám moc jako nepomohla. No, dneska to je pánu, že kluci teda odvedli výborný výkon na v těžkém terénu, v těžkých podmínkách. Už si nepamatuju, snad těžší podmínky než byly dneska, protože to, co se tady odehrávalo, to pak jako je skoro unikát, že se to utkání dohrálo, protože velmi těžký a o to je to cený, protože takovou vzdálenost, kterou jsme absolvovali, aby jsem přijeli domů bez bodu, tak to by mě zrovna po tomhle týdnu hrozně mrzelo. Lilo jako z Konve a my jsme v celku hráli zápas vyrovnaný, pak se to zlomilo brankou do šatny, to byl ten rozhodující moment. No, si myslím, že určitě klíčové, ale kluci jako odvedli dneska medici, mají výkon, přesně dodrželi to, co jsme si řekli. Ale samozřejmě soupeř byl sice jako jedna dě tabulky, ale mladý tým, běhavý, to vždycky měl víc hry. Jak říkají dneska moderní komentátoři v české televizi, byl víc na balonu a měl jako nebezpečný situace, ale jsme se s tím plným vzadu dobře poradili. Byla tam nějaká, myslím, že tam byla jedna taková pološance. Jirka byl skoro bez práce, chudák, mi bylo líto, byl skoro strašně mokrý a zmrzlej, ale ta práce těch brankařů je taková. No. Takže tohle byl ne úplně klíčový moment, ale ten moment, který to nastartoval. No. Pak samozřejmě dobrý vstup do druhého poločasu, na rozdíl od minulého týdne,